Pokud se stane na naší škole, že děti chybí, mají možnost se do výuky připojovat online a díky se tu pro smíšenou výuku se stávají součástí třídy a pracují, jako kdyby byli ve škole. Are you ready to speak English? Yes! Are you ready to speak English at home? Yes! Yes, okay. Let's play Simon Says. Who can start? Nelly? Simon Says, touch your shoulders. Great, OK, thank you. Samotný displej má výborný mikrofon, kameru, reproduktory, takže učitel nemusí mít žádný klopový mikrofon u sebe, ale prochází se po třídě, může i na druhé straně třídy šeptat a i děti z domova ho díky tomu slyší velice kvalitně. Listen to Jovka, please. Jofi? Simon says point to and clock. Pohled dětí z domova je tak úžasný, že děti se stávají součástí třídy. A když se na to naše děti zvykly, tak opravdu se vyvolávali navzájem, ať jsou doma nebo tady ve škole, střídají se a berou ty děti jako součást třídy. What's your favorite food? Žovka. My favorite food is banana. Kamarádky můžeme vyvolávat a jak oni můžou vyvolávat i nás. Je to super, že můžou být aspoň takhle s náma, když už ne ve třídě. Pro učitele to má výhodu i tu, že odpoledne nemusím sedět a rychle posílat úkoly, protože pokud se děti připojí, pracují úplně stejně s námi a vidí, že když jsou tady, tak nemusí nic dodělávat, protože ty děti mají všechno hotové. Je to super a nemusím dopisovat odpoledne úkoly. Je to jiný, ale je to dobrý, protože si přijdu, jak kdyby jsem byla ve škole. Při výuce si nepřipravují nic zvlášť pro děti, které se připojují online, protože jsou opravdu součástí naší třídy. Pokud se i stane, že dítě si nevyzvedne učebnice nebo je nemá doma pracovní sešity, stačí je mít v počítači, třeba naskenované nebo v nějakém programu a stačí kamerou přiblížit tabuli a děti to krásně přečtou. What's your favorite color? Standa. My favorite color is black. Se tu jsou dvě ovládání. Jedním pouze zapnu ten displej a mohu ho odložit. Druhé ovládání ke kameře mám k dispozici, přibližuji, vzdaluji kameru, točím, nastavím si tam pozice. U jednoho kroku snímám tabuli, u druhého kroku snímám děti, u třetího snímám třeba sebe. Simon says, touch your ears. A když skončí hodina, já displej nechávám zapnutý, protože děti mají možnost se s těmi dětmi pobavit, popovídat, jak se mají. Někdo třeba chce říct, co je trápí, proč jsou doma, ukazují si zvířátka. I děti ve třídě vypráví, jak se mají. A je to takový ten nejlepší kontakt, jak být spolu pořád, i když nejsou ve třídě. Je super, že se spolu můžeme učit a o přestávkách si spolu povídat. Až skončí celá tahle covidová doba, tak si umím představit, že ten set budu využívat, protože vždycky někdo chybí z různých důvodů. Proto děti mají možnost se připojit a ten set tady je. Takže když děti chybí, tak my máme odkaz a vědí, že stačí na něj kliknout, dát mi vědět a my se připojíme a jsou vždycky součástí té třídy, ať se děje, co se děje.